Čau, vítám vás u dalšího dílu Na potítku. Přinášíme speciální edici z Polska, z Jelení Góry, kde vám David bude říkat o máchové máji. Jo. Takže na začátek jenom v rychlosti řeknu, kdo to vlastně byl Mácha. On narodil se v roce 1810, umřel v roce 1836. Napsal řadu významných děl, básnických, prozaických i dramatických. Z těch, o kterých si nebudeme povídat, bych třeba doporučil k přečtení Cikány nebo Pouť krkonožskou. To, že natáčíme tenhle díl v Polsku, samozřejmě nemá nic společného s tím, že jsme tady na výletě, že tady hrajeme s kapelou na festivalu, ale my jsme to udělali na schvál, protože samozřejmě, jak možná víme, tak Mácha asi na začátku 30. let u sebe doma ukrýval polské uprchlíky, že kteří prchali na západ po tom listopadovém povstání. Takže nejdřív bych chtěl říct, proč vlastně obecně je považovaný Máj za jedno z nejdůležitějších děl české literatury. Protože vlastně v době, kdy vznikl Máj, tedy ve 30. letech 19. století, tak právě vrcholilo to české národní obrození. Jehož jeden z hlavních programů byla samozřejmě obroda českého jazyka, ale taky obroda českého národa. A po básnících se v té době chtělo především to, aby psali vlasteneckou, optimistickou tvorbu. Česká literatura si pořád hledala svoji cestu, zkoušela různé druhy poezie, různé formy poezie, různé formy verše, různé druhy rýmu a tak dál. Nicméně, jak jsem říkal, ten hlavní požadavek byl optimistická a nacionální tvorba. Do toho najednou přichází v roce 35 Mácha se svým dílem, ve kterým tematizuje takové postavy z okraje společnosti, jako jsou tuláci, katové, cikáni, odsouzenci, což tomu národnímu obrození úplně nevoní. Což je jak jeden z důvodů, proč, že vždycky ve škole se učíme, že Máj byl odmítnut kritikou. Je to z velké části pravda, většina kritiků Máj odmítla právě kvůli těm důvodům, které jsem říkal, že byl moc pesimistický a že nebyl dostatečně nacionální a tak dál. Našli se samozřejmě i autoři, kteří Máj přijali už v době svého vydání, například Karel Sabina. Karla Sabinu máme zažitého jako toho udavače, konfidenta a zrádce národa, ale ve skutečnosti Sabina toho pro českou literaturu udělal taky spoustu dobrého. Takže než se podíváme na obsah Máje samotný, tak bych řekl něco o formální stránce toho díla. V první řadě je to báseň liricko-epická. To znamená, že se v ní střídají pasáže, které jsou lirické a které jsou epické. Lirika, jak víme, je nějaký básnický útvar, ve kterém není důležité, co se děje. V lirice obvykle popisujeme přírodu, popisujeme nějaké vlastní pocity nebo vlastní myšlenky, zatímco v epice probíhá nějaký děj. Něco se děje, někdo jde od někud někam, někdo něco dělá. V Máji se tady ty dvě formy střídají. Chvíli se tam něco děje, chvíli ten básník jenom popisuje přírodu nebo popisuje nějaké pocity nebo myšlenky. A druhá věc, která se týká formální stránky Máje, je ta, abych to uvedl, máme tři druhy metra. Máme daktyl, trochej a jamb. Trochej má jenom dvě stopy. A důraz je vždycky na první slabice. To znamená, že ten rytmus jde ta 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 ta. Potom je daktyl, ten má tři stopy a opět důraz je na první slabice. Ta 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 ta. A obě tyhle dvě metra jsou jako přirozená pro český jazyk. Protože my v češtině vždycky vlastně dáváme akcent na první slabiku. Pokud teda nepocházíme někde od Kopřivnice. Zatímco v jiných jazycích obvykle ten akcent se pohybuje po celém slově, takže jiné jazyky mají větší možnost pracovat s těmi metry. A to je právě případ jambu. Protože jamb je opět dvoustupé metrum, kde je ovšem důraz na druhé slabice. A aby jsme my tohle v češtině dosáhli, není to úplně snadné. My musíme ten verš začít nějakou spojkou, třeba a. Protože jinak to nejde. A Máj je jedna z prvních českých básní, která je napsaná v jambu. Respektive dobrých českých básní, která je napsaná v jambu. Protože samozřejmě básníci čeští se pokoušeli psát v jambu, protože jamb má pověst takové nějaké honosnější básnické formy, ale moc se jim to nedařilo. Máchův Máj je vlastně první české dílo, kde ten jamb působí přirozeně. Když říkám, že Máj je napsaný v jambu, není to 100% pravda. Samozřejmě i v Máji jsou části, které v jambu nejsou. Třeba hnedka druhý zpěv začíná trochejí, to si potom přečteme. Zajímavé je taky to, že Mácha vlastně dokázal pomocí různých meter odlišovat různé významy, různé situace. Takže když v prvním zpěvu popisuje krásy májové přírody, používá k tomu ten honosný jamb. Když potom ale druhý zpěv začíná vlastně popisem zániku, metaforou padající hvězdy, která přeznamenává smrt hlavní postavy, tak tomu používá takový ten hrubší trochej. A nakonec ještě poslední, řekněme formální aspekt Máje, který je významný, je ten, že když jsem vlastně v minulých čtyřech epizodách mluvil o těch básnických prostředcích, tak my je v Máji najdeme všechny.
A jsou tam užité za prvé velice krásně a za druhé nejsou užité násilně. Vy v máji najdete spousty oxymoronů, metafor, metonymií, apostrof, elips, zkrátka všechno, o čem jsem mluvil. Nicméně není to tam vložené uměle. Ten máj je zkrátka plyné, ta básení zní naprosto přirozeně a přesto Mácha využívá celý ten bohatý, řekněme, zásobník básnických prostředků, který má spisovatel k dispozici. O tomhle si budeme už povídat příště, kde vám při rozboru, obsahovém rozboru máje ukážu i nějaké příklady těch máchových metonymií, apostrof a tak dále.